Ahoj, tohle je nenásilný podcast s Petrem a Petrem. Tentokrát teda jenom s jedním Petrem, protože tady máme hosta. Tím je Ondráš Přibyla. Tak já tě tady, Ondro, vítám u nás ve studiu. A chtěl bych náš podcast trošku zarámovat tím, že ty jsi vlastně na univerzitě založil předměty, které se jmenují komunikace v konfliktních situacích, ty už jedou několik let. A měl jsi taky několik kurzů, které se jmenují komunikace v konfliktních situacích. Tak co jsou to ty konfliktní situace a jak to člověk pozná, co s tím má teda dělat? Asi bych řekl, že se to i pro mě postupně vyvíjí, že když jsem to zakládal, a, tak jsem měl nějakou představu a ona se tak jako postupně mění a rozšiřuje. A konfliktní situace, a, asi ta zásadní věc, kterou, kterou je k tomu potřeba říct, že konfliktní situace, když se o nich bavíme na kurzech nebo se je snažíme jako nějak cvičit na kurzech, vlastně nejsou ty konflikty, které člověk vidí ve filmech. Jakože v, v, málo lidí doopravdy zažívá házení talířů po sobě, nebo fakt jako velký křičení a velký výbuchy. A mnohem víc, a nevím, jestli je to povahou českou, nebo, nebo čím jsme naučeni, mít konflikty, které jsou jako tiché, kdy se hmm. jako nahlas mlčí, nebo kdy jsou lidi uražení, anebo kdy se baví o něčem, o čem se vlastně nepotřebují bavit. A... A tím pádem, když, když mluvím o konfliktních situacích, tak to, co, to, k čemu se dostáváme na kurzech, jsou vlastně situace nebo vztahové situace, ve kterých je nějaký napětí. Hm. A to napětí bývá nepříjemný a může to být fakt napětí z toho, že. A dlouhodobě se nejsme schopni dohodnout na soužití, na bytě, protože prostě jeden přichází v noci a druhý vstává ráno, nebo a vztahový ve smyslu, jak budeme vychovávat děti, máme na to odlišní pohledy, nebo a, a můžou to být různé věci. A to co, to co, mi k tomu přijde ještě jako zajímavý dodat, jako rozšíření, je, že vlastně ty konfliktní situace typicky vznikají s určitýma jako lidma, mají nějaký typický formy. Takže když lidem řeknu, hele, pojďte si vybavit nějakou situaci, která byla pro vás nepříjemná, kde vznikalo napětí. Tak, myslím si, že vedou rodiče. <laughs> jako situace s rodiči. Časté jsou situace v práci. Hmm. Ale poměrně jako Pravidelně se vyskytují i situace typu: uh, Chtěl bych vyznat lásku. Jo, takže to, ten konflikt není jako: Mám s někým konflikt, ale On... mám v sobě jako to napětí, že? Ty jsi říkal, že to napětí je ta klíčová, tam, ta charakteristika v tom. A, a mně to, vlastně, to vlastně přijde hrozně hezký, uh, i, i jako co si vzpomínám já, když jsem uh, poprvé se zamiloval, tak. To bylo hrozný napětí a já jsem měl hrozný strach, co řekneš. Jo? A to je, jaká si charakteristika konfliktu je, že my nevíme, jak dopadne. My nevíme, co ten člověk udělá. Já, já nevím, když bychom se spolu hádali, tak to napětí vzniká do velké míry z toho, že já netuším, jak ty odpovíš, jak ty zareaguješ na nějaký, když bych ti chtěl říct, že si udělal strašně špatný podcast, hmm. a teď jako si říkám, dál mu zpětnou vazbu, jako bude to pro něj užitečný, oni potom můžou ty podcasty dělat líp. No. Ale vlastně já netuším, jestli, jestli tě to nebude bolet, jestli, hmm. jestli to vezmeš, jestli to nepoškodí náš vztah. A z tohohle nejasná vzniká často ten konflikt, z toho, že nevíme. Hmm. A to je fundamentální vlastnost. Jako jsou, jsou situace, kdy prostě nemůžeme vědět. Kdyby jsme věděli, tak to není konflikt. Tak ti to řeknu, vím, že ty zareaguješ dobře, je to fajn. Stejně tak, když se vrátím k těm situacím zamilovanosti, já nevím, jestli mi dá kopačky, nebo mě pošle do Háje, nebo se mi vysměje, nebo co se vlastně stane. A samozřejmě jedna část je ten uh, uh, milovaný, sympatický objekt. Uh, že my jsme dneska procházeli tady uh, filozofickou fakultou a, a jsem ti říkal, jak zvládáš to léto a tolik krásných holek kolem. Takže uh, vidíme. Uh, Vidíme hezký lidi kolem sebe. A jedna část je, že teda nevím, jak jak zareaguje ten, ten objekt, který mu se cítím přitahovaný, a, a druhá část je, jak případně zareaguje okolí, co na to řekne hm. kamarád, maminka. Mě přijde zajímavý. Když se ten kurz jmenuje teda komunikace v konfliktních situacích, a teď ti lidi tam přicházejí a ty říká, že to je rodina práce, nebo i dokonce vlastně mám někoho rád a bojím se mu to říct. Co by ti lidi chtěli vlastně, když jdou na kurz komunikace v konfliktních situacích? Ty už ho vedeš dlouho. Tak jaký je to, jaký je to přemýšlení? Že tam vzniká to napětí, tak asi něco s tím napětím. A co s ním? No, vlastně docela problematická věc, co by chtěli. Často to, co se objevuje, že by chtěli jako nějaký vzorec, je nemít konflikty když se na začátku kurzu ptám, tak kdo tady má nějakou zkušenost, tak někdo se přihlásí a říká já jsem četl tu knížku o nekonfliktním chování, je to takový od Marshalla Rosenberga. A, a, a vlastně hrozně často si lidi zaměňují nenásilí a nekonfliktnost. A jaký je v tom rozdíl pro tebe? Obrovský. Nenásilí znamená vlastně jít, jít do napětí, být, být schopen být schopen přemýšlím, jak to říct, abych uctil ty, tu, tu vážnost toho. Jo. Být schopen, být přítomen, plně přítomen v konfliktu a zároveň s nějak, nějak s otevřeným srdcem pro sebe i pro toho druhého. To, to je pro mě nenásilí. Je vlastně jako neodpojování se, neutíkání. A zároveň neodpojování se ani tím, že bych toho druhého nějak zraňoval. Ale prostě být schopen tam být. Nekonfliktnost je to, co vidím často kolem sebe, že se lidi vyhýbají konfliktům. Dokonce zajímavá věc pro mě je, že v téhle sezóně, když jsem že dělám občas i intervenční práci ve firmách, kdy lidi mají konflikt, a asi letos snad ve všech čtyřech situacích, u kterých jsem byl, já jsem musel eskalovat. Já jsem to jako rozdmíchával, aby ten konflikt mohl proběhnout, aby si to vůbec řekli, protože se vyhýbali a nechtěli si to říct. Jo. Takže uh, takže nekonfliktnost uh, znamená nemít, může znamenat nemít konflikt, ale taky nemít řešení, nedojít k tomu. Možná, co, co je ta daň za tu nekonfliktnost? Jako, co, to, co to způsobuje? Jinými slovy, že to má nějaké důsledky, když se rozhodnou do toho konfliktu jít? A nejít, tak možná se pojďme podívat na obě dvě ty strany. A mě by zajímalo teďka, co je ta daň za tu nekonfliktnost. Za to jako přesvědčení, že jako já nechci mít ten konflikt a tak ho nemám. No jaký to máš, jak se cítíš, když se snažíš vyhnout konfliktu? Jaký to je? Pro mě to typicky bývá takový zvláštní v tom, že chci dvě věci najednou. A jako jednu, jednu nedělám, chci ten konflikt, ale to nedělám, protože protože si říkám, že by to bylo nějaký divný. Ale spíš mi jde o to, co potkáváš vlastně, jaký jsou ty, buď ty si říkal rodina, práce, anebo hmm. tady ty vztahy. Jenom zůstaňme u toho tvýho autentického zážitku, protože já mám nějaký slova, kterým bych to mohl popsat. Jak se cítíš, když se snažíš vyhnout konfliktu? Jaký to je vevnitř? Pro mě je to napětí. Jako pro mě to je zpátky ta konf konfliktní energie. zase. Aha. A navíc není moc jako směřovaná nikam, spíš jde dovnitř, že se vrací ke mně samotnému. A to je tvůj zážitek. A různí lidi můžou mít ten zážitek různý. Když se mě ptáš na to, uh, jako, co se děje, když lidi se snaží vyhnout konfliktu, já bych řekl, že je to umrtvení se. V nějakém smyslu. Nebo snaha umrtvit se. Protože máš v sobě nějakou živost, něco, co bych něco chtělo. A to nemá prostor. Jo, neprojevím to. Neřeknu mámě, co bych potřeboval říct, o čem bych potřeboval mluvit. Neřeknu své ženě, co bych potřeboval říct, co bych potřeboval mluvit. Nestanovím si hranice, který bych potřeboval mít, abych byl v pohodě, a pak jsem naštvaný na lidi a, a, a mrzutý a, a říkám jim, anebo a se že uteču někam. Hm. Takže často si říkám, že ta snaha vyhnout se konfliktu je jakoby umrtvení toho života v tom. Hm. A otázka je, a možná to je jako velmi hluboká a relevantní otázka, jestli to umrtvování se není někdy užitečný, protože buď nemáme čas, nebo nemáme kapacitu unést tu intenzitu, nebo tu délku, nebo něco takového. Takže jako vlastně bych nechtěl říct, že, že to je špatně. Hm prostě některé konflikty nemá smysl řešit mezi dveřma, když odcházím do práce. Jasně. To je nevhodný čas. V té chvíli je prostě dobrý říct tak si to vyřešíme jindy, nebo třeba no. večer, už to nebude to napětí. Jo. Ale zároveň tohle mi zní jako že už se s tím jako v kontaktu, že tady už nedošlo k tomu mrtvení, že to je jako vědomý rozhodnutí. Je to v tom je to ten protipol, když se říkáme, jako tady je ta nekonfliktnost, a tak my vlastně chceme jít do těch konfliktů. Ta vědomost, o které jsi mluvil, u toho nenásilí, jakože to já to vědomně dělám, jsem s tím v kontaktu. Mm -hmm. Tak jestli toto už je ta charakteristika? Když si to uvědomím, myslím, až... si, myslím si, že to je jedna věc, kterou se kterou se snažíme a kterou se dokonce i daří v seminářích kultivovat. jako by vědomnější rozhodování v tom, půjdu do toho, nepůjdu do toho. Když do toho půjdu, když, když se to snažit, budu snažit rozvykládat, jakým způsobem do toho půjdu, jak, jak budu vytvářet a držet ten prostor, aby jsme ten konflikt mohli projít. Hm. Držení prostoru je vlastně jedna z klíčových věcí, který se snažíme pojmenovat, že existují. A jedna část teda toho, toho je vědomost, vědomé rozhodnutí. A druhá je jakási kapacita zpracovávat a trávit. Protože jedna část toho, toho, co probíhá v konfliktech, je, když bych to přirovnal něco jako zvracení. Máme něco, co nemůžeme strávit. Často to, to, to se objevuje v lidových metaforách, jako, leží mi to v žaludku. Mám toho plný zuby. Jo, mám toho plný zuby, to je, jako, to, to je ještě víc jo, nahoře. To, jako, a tím pádem jakási součást, a teď můžu říct konfliktu, ale to, to nemusí být jenom konflikt, jo. Je vlastně, jakože potřebujeme to nestrávené vyvrhnout. Za často to, co se děje, je, že to vyvrhnu na toho druhého, on se pak brání a já jsem naštvaný, že se brání, když přece vyvrhávám něco, co je pravdivý. Jo. Mm. Něco, no. A přemýšlím, jestli bych našel teďka rychle příklad, ale už jsem dlouho nevyvrhával. <laughs> tak to je asi dobře pro tebe. Nebo nevím. Nebo nevím, no, vlastně. no. nebo nevím, jestli teďka nejsi víc nekonfliktní, než... Ne, jestli nejseš v kontaktu s tím. <laughs> a ono totiž, že jedna možnost je vlastně vyvrhnout hmm. toho, to, co nemůžu strávit, tak pustit ven. A druhá část je, co potom s tím? Už hmm. Jsem schopen to strávit. A jsem schopen to strávit třeba i bez toho, aniž bych to musel vychrlit na toho druhého, protože on nemusí mít kapacitu to unést. Hmm. A, že jo, je vlastně docela zajímavý, že ty věci, které pro mě vlastně nejvíc fungují při reálných konfliktech, jsou možná ty, kdy, se, kdy dám najevo, že to, co se budu snažit říct, je jako dočasný proces. Hm. Pamatuju si, že jsem jednou věrce říkal, Věrko, já jsem na tebe strašně naštvaný, a zároveň já nechci být, ale teď nevím, co s tím mám udělat. Hmm. A už vůbec to, že jsem e, řekl v obojí, že jsem řekl, že jsem naštvaný, já nesnažil jsem se říct, nejsem naštvaný. <laughs> a zároveň jsem řekl, ale nechci být a já nevím, co s tím mám udělat. Hmm. A tohle takováhle je celá realita. Celá pravda, která v tu chvíli proto běžela. Tak nějakým způsobem umožnilo, že ona se trošku víc uvolnila. Tím pádem hmm. jako ve mně nevznikalo to napětí z toho, že ona je napjatá, že to je taková ta vzájemná vazba ve vztazích, kterou, kterou často známe. Takže to, co je často hodně užitečný, je vlastně e, takovýhle zarámování, kdy můžu zkusit říct, hele, to, co ti teďka budu říkat, je to, jak to v sobě mám. Zároveň věřím, že za, za tím zlým, co, co na tebe budu chrlit, je něco cenýho, jenom to teď nevidím. A dobrý hmm. je k tomu doplnit, máš kapacitu u toho se mnou bejt a nebrat to, jako útoky na sebe? A pozvat toho druhého do proskoumávání toho, že ty nevíš. Držet ten prostor společně. Hm. A jsme znova u toho držení prostoru. Mně hm. se líbí jedna taková krásná metafora, když se bavíme o konfliktech, tak lidi říkají, říkaj, že to je výbušný, nebo že, že jsou natlakovaný. Hm. A z, zatím je nějaká taková představa toho, že konflikt nebo ty emoce v něm. Nevím, je jakoby něco horkýho, co, co, zvyšuje tlak a chce vybouchnout. Alchymisté, když se snažili tavit kovy, tak hrozně řešili, jak vyrobit kotlík, tavící kotlík, který to vydrží. Hm. Který, do kterého budou moc nalít, řekněme, měď a a udělat z toho bronz a vydrží tu teplotu a případně vydrží ty tlaky. Že? To je taková ta No, to už víc lidská metafora, vydrží ty tlaky. No, ano, a, a tam se blížíme, a tam se blížíme k těm k těm konfliktům, nebo napětým situacím. Já pořád mám dojem, že když říkám konflikt, tak lidi si představí to to, to v házení, no, házení talířů, ale jako vydrží to napětí. Že? A a tím pádem ta, ta jako hodně zajímavá otázka je, jakým způsobem jsme schopni vytvořit tavící kotlík? pro nás dva, když máme konflikt, který vydrží to, co do toho potřebujeme hodit a to, co ten proces, tu, tu reakci, hmm. kterou to vyvolá. A takový, že to má praktické aspekty, potřebujeme mít dostatek času. Fakt nemá smysl začínat konflikty, když mám pět minut. a hmm. Ani když mám 20. Tam potřebuji mít tolik času, kolik to bude potřebovat, typicky hodinu a víc. No. Potřebuji mít nějaký prostor a není dobrý to řešit na veřejnosti, kde mám dojem, že no, není dobrý to řešit před dětma. Není to, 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 to jsou všechno nějaké takové věci, které je potřeba si zajistit. Ale potom ten kon, kot, kotlík je vlastně uh, stavěný taky tím, s jakou kapacitou do toho jdu, jestli jsem odpočatý, Jestli jsem měl den, ve kterém jsem zažil aspoň nějakou radost a tím pádem mám nějakou energii, kterou jo, můžu v tom využít. Jo. A uh, jestli mám kapacitu naslouchat. Což se, a to je ta věc, která se dá trénovat a kterou trénujeme. Já jsem se chtěl právě no. zeptat, tam jsem chtěl jít, jako no. do toho, jestli, jestli um, workshopy, a teď že jo, ty workshopy, nebo ten kurz na, na univerzitě se jmenuje Komunikace v konfliktních situacích, tak jestli, jestli to je místo, kam kam přijdu a tam se jako pomůže mi vytvořit tu kapacitu vidět kotlík, že ho potřebuji a, a že se dá dělat a který ty aspekty vlastně se dají trénovat docela dobře. A jestli jsou některé, které, který se umíme dotknout, ale jako to kurzové prostředí jim třeba nesvědčí. Přemýšlím, jak dlouho už to je, když si tu otázku kladu. Jako, co se vlastně dá učit na kurzech a co ne. Ty data, které k tomu mám, vlastně už, už roky chci po absolventech kurzů, aby mi napsali, kdy co použili. A to, co se ukazuje, že, že se jako fakt uh, změní poměrně spolehlivě, je vnímání konfliktních situací. lidé jak, jakoby získají jazyk pro pojmenovávání si toho, co se děje kolem nich. Často kolem nich, jakmile se to děje, už jakmile jsou do toho vtažení, tak to bývá mnohem těžší. A je to, co, to, co za uh, semestr, tedy asi 24 hodin, nebo 6x4 hodin, což jsou ty typické formáty kurzu, který děláme, to, co lidi získají, je vlastně takový vnitřní jazyk, kterým se to můžou tříbit a pojmenovávat a tím pádem mít víc jasno, co se děje. Hm. Druhá věc, která se tam jako objevuje, je, že vlastně jsou schopni vidět víc tu dynamiku toho konfliktu a ty lidské aspekty v tom, že se vlastně přestávají tvářit, že e, emoce je něco, co tam nepatří, nebo co, co tam nechcou, ale že to je prostě součást, kterou je potřeba zacházet a, a, a ji odstřihávat. No a, a často je to schopnost vnímat i, i toho druhého, co se děje. A to, co, to, co se... Jako vypadá, že jde trénovat ještě docela dobře. Je právě kapacita na naslouchání. Spousta cvičení, které děláme, k tomu vede. V různých aspektech. Jednak je to prostě. No, přemýšlím do jakých detailů teďka mluvit o těch různých aspektech, aby jsme se jo, ne, ne, nenarušili tu délku toho podcastu. Ale aniž bychom to teďka rozvykládávali deal, tak prostě kapacita k naslouchání je něco, co roste. A co, co dostávám zpátky v těch zpětných vazbách, hm. že. Vlastně uh, studenti nebo absolventi kurzů píšou o situaci, kdy byli v nějakém napětí a byli schopni slyšet toho druhého o něco víc, než by byli schopni normálně, že si to uvědomovali, že to, že to byla práce zároveň, nějakým způsobem nesnadná a namáhavá, ale zároveň, že to něco udělalo, že tam fakt byla velká nějaká změna. A pak jsou nějaké věci, které si, my, které si myslím, že vlastně na kurzech moc učit nejde právě jako z povahy toho, že to je kurz a z povahy toho, že se bavíme o situacích, které jsou napjaté a o tom se můžeme bavit třeba v nějakým dalším podcastu. A asi jedna z nejlepších zpětných vazeb, který jsem měl na kurz, nebo taková, která jsem si říkal, pochopil, <laughs> něco se stalo, je, když mi uh, Jenia asi dva měsíce po kurzu říkal, nevím, jestli to byl tvůj záměr ale já mám teďka dojem, že mám víc konfliktů než jsem mýval. Z toho jsem měl radost. Je. Z toho jsem měl radost, jakože, že vlastně se odvažuje jít do těch konfliktů víc. Jo. Protože, a teď že vlastně celá, celá ta idea za tím, jak se snažím skládat zejména ty úvodní kurzy, je, že se snažím lidem pomoct naučit se deeskalaci. Jako kvalitní konstruktivní deeskalaci tím, že jsem schopen vytvořit, na, naslouchat sobě druhému, vytvořit ten prostor, ve kterém ten druhý se cítí slyšený. Jakmile jsem schopen deeskalovat, tak se nemusím bát eskalovat. Hm. Jakmile vím, že mám v sobě schopnost spolehlivou, kdy, když otevřen výbušní téma, tak ho jsme schopni udržet. Tak mi to otvírá tu možnost jít do těch výbušných odkrat. témat. Hm. Takže z tohohle jsem, jako vlastně, to, byl, to, to byla ta jeně vás zpětná vazba, v podstatě, kdy, kdy říkal: Používám svou schopnost deeskalace. Nebojím se jít do konfliktu. Nebojím se jít do situací, které jsou napjaté. A znova, jít do konfliktu neznamená seřvat druhýho člověka. Tak, jak to slovo používám, je říct to, co je živá vnitřní pravda, pokud možno strávená způsobem tak, aby ten druhý dokázal slyšet, i když je nepříjemná a vytvořit ten prostor, ve kterým se může nějak proměnit vztah. Hm. Jak jsem to slyšel, vlastně teď se mi tak trošku začíná ten podcast skládat vlastně dohromady, hm. že jsem si říkal, že jsme párkrát někam jako odbočili, ale že jsme právě šli od toho konfliktu, nekonfliktu, od toho napětí a vlastně teďka skrz v příběh se tam propojila hrozně moc hrozně moc se propojilo těch aspektů, o kterých si vlastně mluvil, že tam je to, Mám to napětí a jdu s ním ven a vlastně se o to tolik nebojím, protože tam je ten strach, co se stane, ale já vlastně teďka, tak jak jsem to slyšel, jdu do toho s tou důvěrou, že to, co se stane, to je v pohodě, s tím si poradíme. A to, co se dá trénovat, je jako, jak si s tím poradit a, a nebo jak s tím být vlastně, protože si říká, my se bojíme, že něco jako vyvrhneme, ale pak co s tím, že on je to vyvržený, ono si to umí žít. Hmm. A a tak, jak to říkáš, vlastně děkuji za, za, za to zhrnování a skládání. Jo. Tak jak to říkáš, tak se to vlastně dotýká i toho základního aspektu, o kterém jsem mluvil na začátku. že konflikt, tedy napětí, který vzniká, vzniká do velké míry, protože nevím. A tou pomůckou není vědět, tou pomůckou je důvěra, že to zvládnem. A to je potřeba nějak vybudovat. Hm. A může to záležet na schopnostech, může to záležet na tom, jak, jak pevný ten vztah máme a kolik konfliktů jsme spolu zvládli. Hm. Jo, můžu taky jít do konfliktu a říct hele. Já jsem na tebe znova strašně nasraný, ale vím, že to zvládneme. Pojďme to prodiskutovat. Pojďme se o tom bavit nějak. To je další věc, která další rámování, který může hezky vytvářet takový kotlík. A, takže možná to, co se snaží, a to je vlastně pro mě zajímavé i takhle zkoušet uchopit. Co se to vlastně snažíme v těch kurzech trénovat a cvičit. A možná jsou to právě takové ty schopnosti a svaly a vnitřní odolnost a všechny ty věci, které nám pomůžou mít důvěru, že ne slepou důvěru, <laughs> že když půjdu do toho nepříjemného, čeho se bojím, hmm. takže to zvládnem. Hmm. Tady je za mě místo, kde bychom mohli tuhle epizodu končit a přistávat, protože bychom chtěli udělat ještě další epizodu a v té epizodě bych se chtěl podívat na to, jak, na jakých úrovních se vlastně dá tady ta kapacita a ta důvěra budovat. A co jsou tam nějaké aspekty toho, jak se to stane, že z nějaký deeskalace něčeho budujeme důvěru do budoucna a jak to vlastně celé funguje tady v tomhle. Tak já ti Ondráši moc děkuju za návštěvu u nás v nenásilném podcastu. To byl nenásilný podcast a za týden zase na viděnou. Já děkuji za povídání.